Dámy a pánové, naším dalším hostem je Milan Vodička. Děkuji. My tady máme dneska víc hostů, tak se vám omlouvám, že tady vznikají určitý problém. Ale jistě se to zdárně vyřeší. Pan Vodička je novinář, ale taky spisovatel a musím se přiznat, první knížka, kterou napsal, byla Dendy dojdou prachy, nebo Dendy došly prachy. A tohle je nová, co s námi bude. A tu den, kdy došly prachy, jsem si čet, protože ona vlastně popisuje tu krizi. Pardon, abyste přinesl tohle ještě? Ne, to je moje, ale. Já vím. A co to je? To je klacík, řekněme, bič na slona. Bič na slona? A pardon, vy jste jezdil na slonovi? Jezdil jsem na slonovi. Mám na něj řidičák. Dokonce řidiče. Mám na ní řidiče. No, ale tohle to Dendy došly prachy, kde jste popsal tu krizi, což mě ohromně zaujalo, protože jsem se tam dočet spoustu věcí, o kterých jsem neměl tušení. Ale kromě toho, že teda v té době vlastně vzniknul ohromný boom v antikoncepci, protože ty lidi se báli mít děti do té krize, že jo? Jestli si to dobře pamatuju. Pamatujete si to úplně dobře. Jo. No, ale vy jste taky šéf vlastně zahraniční rubriky, ne? Nebo přesně, ano. Novinářů Mladý fronty, abyste si jezdil celý svět, co jsem koukal. No, celý ne. A no, ale asi takovej, už to nestihnu docela. Takový šikovnej, že zrovna 11. září jste třeba byl v New Yorku, že jo? Ale to nebyla, já jsem byl ve Washingtonu tedy. Ve Washingtonu ale vlastně, a vy jste byl dokonce v Pentagonu. Byl jsem v Pentagonu, ale to nebyla moje šikovnost, teda pak ne. A vy jste tam byl, když došlo k tomu útoku, ne? Přímo. Přesně tak. Jako no, přímo v budově tam Pentagonu? Přímo v budově Pentagonu, šel jsem tam psát reportáž turistů v Pentagonu a poněkud se to zvrhlo. Jo, jak to probíhalo? Probíhalo to tak, že vlastně vůbec nikdo nevěděl, že dochází k nějakému útoku. Aha. Najednou, což je opravdu zvláštní, jako první, co se dělo, tak bylo, že tam běžela jakási černošská vojanda v uniformě, křičela a podle toho křiku to vypadalo, jako kdyby se právě dozvěděla, že jí utíká manžel. Za ní běžela jiná vojanda, která se jí snažila nějak uklidnit a najednou, což bylo úplně šokující, všichni víte, jak vypadá Pentagon, tak ty obrovské zdi a najednou se ta zeď jedna rozestoupila a začalo tam svítit slunce, což byl evakuační východ a tím východem prostě všichni prchali, jako kdyby z té budovy, jako kdyby byli na nějakém filmu, který se jim fakt nelíbí a venku jsme stáli, koukali jsme se na to, jak se z té budovy kouří a nikdo vlastně nevěděl, co se odehrává. A to jste si dozvěděli teda ex post, že přesně, já jsem si myslel, útok. Já jsem si myslel, že to je nějaký, že Američani mají cvičení a protože oni jsou občas jako děti, takže to berou tak hrozně vážně, že si napůl podpálili Pentagon. No a prosím vás, vy teda kromě toho, že jste napsal, co bylo, tak teď píšete, co s námi bude slušná historie příštích 20 let. No ale tak to je na základě, děkuju, tady je věnování, to je na základě nějakého vašeho studia těch trendů nebo těch prognóz, které jsou? Přesně tak, v žádném případě to není nějaký moje sci-fi, jako že bych si, si vypil sedmičku. No a tak jak to vypadá, tak to pojďme projít, co teda s náma bude. Co hrozí nejvíc? Koukám tady, že dojde voda. Obligátně, ta dochází už 30 let. No ale pořád ne, ale skutečně dochází. Ku příkladu. Chcete vodu taky? Jo. No děkuji, když jsme u toho, tak já mám spíš hlad teda trochu. Potraviny ale taky dojdou? No, taky dojdou. To jste měl říct dopředu. Taky dojdou. No, takže, no ale co ještě teda, co nám hrozí, jako kdyby jsme to vzali stručně? Čili teď, no hrozí nám v podstatě všechno, jako obvykle. No ne, ale tak ale tady je, podívejte. Já si myslím, kdyby jsme konec muže a neb ženy jsou chlapi zítřka. Tak já nevím, jestli nám to tak úplně hrozí. třeba nám bude líp, ale kdybych měl teda mluvit. No nám už asi měli, tak ne, ale třeba to stihneme.
A ženy jsou chlapi zířka v jakém smyslu? V tom smyslu, že by měly, já neříkám, že budou úplně dominovat společnosti, ale že by měly dominovat mnohem víc. Já jsem o tom četl, že oni jsou čím dál agresivnější nějak. Přesně. No, měli bychom založit nějaký feministický hnutí na ruby. Jo. Války z tepla. Všechno probíhá už. Co to úspěšně je válka z tepla? Úspěšně to probíhá. Představte si, že ku příkladu stoupá, nejenže stoupá hladina moří, ono se to nezdá, přece jenom stoupla za posledních několik desítek let o asi 20 cm, tím pádem pobřeží, to je přesně ono, tím pádem pobřeží bylo zalito, řekněme, já nevím, v některých místech třeba 100, 150, 200 metrů, což znamená v těch místech, kde je rovina, například, já nevím, v Bangladéši, že se to týká 100 000 lidí, kteří musí ustupovat jednoho dne, až to dorazí. Bude dost teda? Tak narazí na Indii, ku příkladu, která je nebude chtít pustit dál. A už to máme tady válku. No počkejte, vy sám osobně, vy jste typ člověka, co se na to chystá nějak trošku jako takový ty typy, co si dělají ty záhony? Jako, nebo že bych si dělal dřevo a tak dále, ne, v žádném případě. Ne. Nebo svoji energii a takový. V žádném případě, já jsem. No a tady píšete, týden, kdy nešel proud. To myslíte ty blackouty? Přesně tak, to jsme zažili. Potom se furt mluví a já už jsem malinko nedočkávý, kdy to teda bude. Kdy to začne, že jo? Ono už to začalo, já jsem to zažil v Americe. A v Americe kde? Na východním pobřeží bylo to, já nevím, v kterém to bylo roce, to takových 7 let. Hmm. A bylo to docela nepříjemné, protože ono potom toho moc opravdu nefunguje. Takže se najednou vlastně vidíme, ta společnost, jak je závislá na takové hlouposti jako elektrika, kterou my považujeme za nic, vlastně jenom takhle otočíme vypínačem nebo zmačkneme a ono to funguje. A tam na vesnici, co já mám chalupu, tak my tam blackouty trénujeme furt teda. Tam jako pořád, tam je jednou týdně blackout, takový tréninkový jako. No. A tak když sám spí, tak je povinný blackout teda. Jo, těžko na cvičišti, lehko boji potom. A pak je zvířátka, která už zase uvidíte, jakože se vrátí některý? Samo sebou, už se vrátili. Kdo se vrátil? Stačí zajci. Už ho najednou potkám brontosaura, jo. Stačí, až takhle úplně ne. No, až řekne, už jsme tady. Patří to nám, že jo. Stačí zajet si do Milovic, tak tam teď právě vysadili takové zvíře, z kterého chtějí zpětně vyšlechtit pratura, který tady pobíhal ještě. A oni chtějí z nějakého zvířete udělat pratura? Jako tak tam dali jako tura nějakého nebo co? Já nevím přesně, co to je za zvíře. Je to v podstatě nějaká odrůda, já nejsem samozřejmě zoolog, je to odrůda nějaké krávy, kterou přivezli z ciziny. Je to kůň? A není to kůň. Ne, to je, a ty jsou tam taky ze Skotska nějaký. A bude z toho pratur. No, a dělají z toho pratura, bude to. My se toho asi samozřejmě nedožijeme, bude to trvat hodně dlouho. Několikrát zdůraznil, co všechno my jako nestihneme. A předtím jste zase řekl, že se naopak dožijeme nějaký hrůz, že ty ženy to ovládnou. A no, doufejme, že tohle zrovna stihneme. A pak je tady zajímavý, jak budeme krást a loupit. Jak budeme krást a loupit. To umíme dobře už, ne? Nebo... Ale budeme se to muset naučit jinak, protože ku příkladu lidi nebudou, a ono se, už se to děje, vlastně nebudou chodit s penězma v kapse, budou mít, běžně se bude platit kartami, no a tím pádem zloději jakoby na ulicích přijdou o tu šanci šéf, a tím pádem se to budou muset naučit jinak. No elektronicky. No. Přesně. No a to už se dělá pěkně taky. No. No, ale budou sedít i jiné věci. Vzhledem k tomu, že budeme, řekněme, na napojení na počítače a podobně, což zase dneska už se to odehrává. Ne. Já jsem viděl, že máte na jazyku líst. Lidé, kteří mají budíka, a jsou napojeni na třeba na službu v nemocnici, která by měla pomoci ve chvíli, kdyby se dostali, kdyby měli nějaký srdeční problém, tak už hekři předvedli, jak dokáží se nabourat do toho nemocničního systému a vlastně na dálku toho člověka de facto zabít, protože mu vypnou srdce.
Šišmarja. Tak podle nás čeká. No, máte tam něco optimistického? Určitě. No počkejte, až bude blackout, tak on ho nemůže pak vypnout, že? Jo. Velký štěstí. No, když bude... bude blackout, tak nemá cenu ho ani vozit do nemocnice, no, že? Protože ta je blackla, takže... A tohle to, jak jste říkal, že máte řidičák na slona? Jak jako? Já jsem na Srí Lance, jsem si tak jakoby pronajal slona na jeden den a vlastně od rána do večera jsem s ním, absolvoval jsem s ním jako ten celý den, jezdil jsem na něm, což je šílený utrpení teda, to bych nikomu nepřál. Jako proč tlačí to, nebo co? No hrozně, on má tu páteř. A neměl jste nemocnýho slona nějaký? Ne, neměl jsem nemocnýho slona. A takže... No a no. Tohle bičík jako, a tím jste ho ovládal? No já jsem se o to pokoušel spíš, a nebo jak? Jsem to předstíral. A jak se teda, jenom slučně, kdyby náhodou na to došlo, no tak jako bičík byl vlastně jenom taková pomůcka, měl jsem na papíře, jsem si musel napsat v sinhálštině povely, doleva, doprava a tak. Já si akorát pamatuju, že dobře bylo pičat. A to je jediný slovo, který... To bylo dobře. Jako pochvala. Ano, ano. No, tak to je z češtiny trošku. A... No. A, pičat jste říkal. Přesně tak, no, takže všichni si to musíme zapamatovat. No, ono to je skoro až slovensky, no, ale to je... A tímhle, těma slovníma pokynama jste ovládal a tímhle jste to tak jako jenom... Zdůrazňoval. No. Zdůrazňoval. Mm-hmm. Prosím vás, když jste takhle pořád jezdil po světě, tak byste musel strávit ohromnýho času jako v zahraničí, ne? 130 no, zemí. Tak... To jsem nikdy nepočítal, ale faktem je no, teda... No ne, co ta rodina vaše? Faktem je, ještě bych tomu řekl to, že přeci jenom ty novinářské cesty jsou něco jiného. Oni jsou takové rychlé. Není to tak, jako že bych někam prostě odjel na 3 týdny a tam strávil dva dny tím, že se budu procházet, jako kdybychom to dali na Prahu, kolem Václavského náměstí, to ne. Mm. To je prostě takový, obvykle taková bleskovka. No ale no. Stejně, tak pro tu rodinu to jste jí skoro neviděl, ne? To si užíváte viděl, až teď, jo. Máte děti? Mám dítě, jo. No už dospělé, takže. No ne, tak to si... Najednou se stalo, jednoho dne jsem přijel a zjistil jsem, že si nedospělý. No. Jste zjistil. No, přesně tak. Takže jste přijel, zjistil se, že máte syna a přijel jste po druhý a už byl dospěl. Takový novinářský příběh. To jsem příběh, to jenom volal. Můžete o tom napsat knížku. Vy píšete dobře. Asi, jo, děkuju. To bych asi, nevím, jestli bych to zvládnul, protože proza to je přeci jenom něco jiného. To nemusíte prozu. Bůh ví, co, jaký dobrodružství zjistíte ještě. Znáte to. Jo, možná je lepší o tom nepsat, protože tím by se člověk mohl dozvědět různé věci, ale to ne. No zkuste to, to může být ne, vy jste, ne. Může je rovná pecka, pak se tomu dá přepsat pro film a kluci to můžou zahrát. Jedině jako pokud by to byl nějaký velký trhák, tak se můžeme domluvit teda. Dobře, no a tak tohle to, jenom abychom to shrnuli, co s námi bude, ale nemusíme to brát, že to tak bude. Je to tak, Já bych to tak skoro bral, protože... Vy jo, já bych, ale my to tak nemusíme brát. Ne, berte to taky, protože jenom jednu větu k tomu. To je, já totiž vycházím z toho, že budoucnost začala, my jsme si to zatím ještě nevšimli, čili je to o těch trendech, které už začínají, které se rozbíhají a my je zaznamenáme až za nějakou dobu. Čili není to prostě nějaká fantazie nebo nějaké sci-fi. Jo. Prostě uzavřeme to stručně tím, že bude dobře. Bude nádherně. A to jsem chtěl slyšet. Milan Vodička!